Příjemný dobrý večer, tady je Nova Lucie Borghiová a noční televizní noviny. Po tragickém víkendu na českých silnicích přibývají další oběti. Dnes odpoledne se stala nedaleko Ivanovic na Hané dopravní nehoda, při které zahynula 28letá řidička a teprve 4letý chlapeček. Další muž zemřel po nárazu do stromu na Teplicku. Ministr školství Josef Dobeš po dohodě s předsedou TOP 09 Karlem Schwarzenbergem odvolá z funkce Ladislava Bátoru. S informací přišel před několika minutami server Aktuálně.cz. Více informací už má reportér Jan Veselka. Honzo? Muž s pistolí v ruce pobíhal v jedné tramvaji v Praze. Na všechny cestující přitom křičel, že je zastřelí. Dva mladíky nakonec donutil, aby mu vydali všechny cennosti. Teď po něm pátrá policie. Policisté v Karviné řeší případ největší majetkové trestné činnosti za posledních 30 let. Podařilo se jim dopadnout sedmičlenný zlodějský gang, který tam jen během letošních prázdnin ukradl nebo zničil zboží za téměř 5 milionů korun. Mužům hrozí až 8leté vězení. Teprve 11letou holčičku převezla děčínská záchrana.